nenapadne-li vás jít si zaběhat takhle ráno, tak doporučuji vždycky vodu. Já jsem to neudělal, a sice 4 kiláčky jenom, ale hodila by se voda. Tak opouštíme naše krásné ubytování na Aonang. Přesuneme se o pár metrů za skálu na Tonsaj. Jinak ubytování v pohodě, klimuška, tenis, postele prostorný, teráska prostorná. Loď vysadí na Tonsaj někde uprostřed, tak přirozeně každý by napadlo jít touhle kokosovou částí, kde vidíte cestičky směrem k rezortům, které jsou nahoře pod skálama. Tak velký omyl. Na konci je nechutná odporná zeď a jediný místo, kudy se přes ní dá dostat, je žebřík. No, žebřík. Hrůza. Pokud máte na zádech třeba 16-kilovej baťoh, tak parádní místo na předejzání. Tak akorát si tady zlomit nohu. Takže jediná cesta, kudy se dá dostat nahoru, je tady podél skály, podél celou dobu lemující odporný zdi až k